V listopadu máme řadu výročí. Některé se připomínají, některé ne. A to, na které se nejspíše zapomnělo, je i narození Karla Jaromíra Erbena. Můžete nám k jeho postavě něco říct, pane Zbořile? No, máte pravdu, že když se někoho zeptáte, co se přihodilo 7. listopadu, tak pokud to nebude nějaký trošku nevzdělaný pirát, tak vás upozorní na to, že to byla velká říjnová socialistická revoluce nebo bolševický státní převrat v carském Rusku, nebo druhá fáze toho převratu. Ale málo kdo vám řekne, že 7. listopadu 1811 se narodil Karel Jaromír Erben. Podle mnoha generací českých básníků, literárních kritiků, konzumentů jeho prací a jeho veršů, jeden z největších básníků českých. Příběh Karla Jaromíra Erbena je pozoruhodný, protože on nepatřil mezi ty takzvané rusomany, jako byl Václav Hanka a jeho prostředí, ani mezi ty rusofily, jako byl František Ladislav Čelakovský, ale jeho odkaz se dokonce projevoval i v letech pozdějších až za první republiky, kdy se nikdo nepokoušel si přisvojit jeho dílo a jeho myšlenky z té zahraniční akce Masarykovi, Benešovi, ale také ne z těch českých politiků, kteří se účastnili odboje proti rakousko-uherské dynastii na území pozdějšího Československa. On byl velmi oddělený od těch politických hrátek, ale přesto se vyjadřoval i k politice. Pravda je, že to bylo před rokem, on umírá 1870, takže ta modernizace české politiky, které dochází po vyhlášení dualismu a rakousko-uherské říše, ale on kromě té enormní práce, kterou udělal pro české písemnictví a pro staré české dějiny, on také komentoval politiku českou. Upozorňuji, že před staročechy a mladočechy. A přitom reflektoval po revoluční Evropu rok 1848 na další léta chaosu a nástupu konzervatismu. Možná, že by bylo zajímavé si přečíst některé z těch jeho poznámek k tomu, jak se mají Češi chovat ve smyslu politickém, zda mají proti sobě vést válku trojího lidu anebo být lidem jednotným a povýšit význam Karla Jaromíra Erbena nad úroveň školního memorování a odpovědí na maturitní otázky.